Máme za sebou slezské derby, ve kterém jste sahali po jednom bodu nakonec, ale to byla porážka 1-2. Tak máte pravdu, že jsme po něm sahali, ale to je všechno. Jelikož jsme v závěru inkasovali, takže bohužel pro nás to dopadlo nepříjemně. Vy jste tým, ale který letos umí hlavně na hřištích soupeře, doma vám to až tak nejde a bylo to vidět i dneska tady v Karviné, protože Karviná samozřejmě měla být favoritem, i když derby je vždycky o něčem jiném. No tak, já myslím, že neměla být, ale ona byla favoritem, to je jednoznačně, protože přece jenom především ti ofenzivní hráči tady jsou velmi kvalitní, o tom jsme věděli. Máte pravdu, že derby je vždycky trošku nevyspytatelné, ale jasně, že favorit byla. My jsme samozřejmě chtěli tady nějaké body urvat, jedno jestli je to s Karvinou, která je v podstatě, myslím, dneska už na druhém místě, takže to je v podstatě jedno, ale jasně, že favoritem byla jednoznačná, ale šli jsme do toho s tím, že tady bodovat chceme. Co tam stalo u té vlastně rozhodující branky, kde hledat tu chybu? No tak chyba, já se samozřejmě podívám potom na to dividičko, ale chyba byla ve středu před těma, v prostoru před těma stopery, kde měl přece ten hráč jenom dost prostoru, aby mohl v klidu zamířit a v tom byla ta chyba, protože ten prostor nebyl dobře pokrytý. Máme za sebou slezské derby, vy jste se ale o ty tři body strachovali, dá se říci, že soupeř možná vyrovnal právem, protože jak byste se zatáhli a přestali jste hrát tu svou hru? Tak já si myslím, že my jsme se dobře dostali do zápasu, já si myslím, že jsme dali brzo gól, ale bohužel zase jsme trpěli tím, že jsme nedali druhé takové trošku pojišťovací, aby jsme se trošku uklidnili. Potom jsme vypadli z tempa, já si myslím, že Třinec tady ukázal jeden z nejlepších soupeřů, co tady byl, si musím říct, že hráli kombinačně velice dobře v pohybu a my jsme bohužel tam trošku nestíhali a tím pádem jsme měli problémy. Z toho tedy proměnil ten vyrovnávající gól, ale nakonec ze vítězství se přiklonilo na tu vaši stranu. Tak samozřejmě jsou rád, protože jsme chtěli doma vyhrát, chtěli jsme udělat tři body, co se podařilo. A někdy takové zápasy jsou, že někdy je soupeř něco herně lepší, ale ta produktivita dneska byla na naší straně. Připravovali jste se nějak speciálně na Třinec? Bylo to za prvé slezské derby, ale za druhé Třinec letos opravdu venku umí hrát. Není to náhoda, že jo? Není to náhoda, když třikrát venku vyhrál, udělal 9 bodů, ale musím říct, že tady u nás zase hráli velice dobře, však chodili pod balon, chodili do rychlého přechodu, měli rychlý přechod do útoku, v pohybu. No a nám trošku to dělá takový způsob, že asi nám dělá problém, musíme se na to líp připravit, aby jsme byli na to připraveni, že ty takové situace doma budeme muset řešit.